Tak za hráče přišel dnešní utkání z Polské modnotit útočník David Michálek. Takže na začátek tvoje postřehy dnešní utkání, prosím. Ještě jednou. Tvoje postřehy dnešní utkání, prosím. No, tak dneska si musím říct, že prostě zasluženě vyhrál, že líp jen to bruslilo, hodně napadali, nám to dělalo velký problémy, ta rozehrávka. A hráli dobře, my jsme bohužel dneska nehráli úplně tu naší defenzivní hru dobře. Stali jsme takový hloupý gól, mi přišlo. A nakonec si myslím, že bod asi můžeme hodnotit pozitivně dneska a zaslouženě si myslím, že prostě vyhrál dneska. Ale tu první třetinu, ten váš nástup byl hodně dobrý, tam jste prostě ho zatlačili před jeho branku, možná mohl padnout víc branek. Jo, to určitě, tamhle první třetina, já to tam mám na lopatě, bohužel prostě, nevím, no, teď to nepálí. Ta první třetina ale si myslím, že byla dobrá, no, že jsme zatlačili. Na druhou stranu, jak jsme měli dobrou první třetinu, tak ta druhá byla úplně šílená z mého pohledu. Bohužel už jsme se z toho tak nějak nedostali a v třetí třetině jsme se snažili spíš dobře bránit a bohužel nám tam, málem to vyšlo, bohužel dvě minuty před koncem nám tam dali takový gól, když jim to sjelo a šlo to mezi nohy Pavlovi, takový smolnej. Ale nedá se nic dělat, je to jenom jeden zápas a my se soustředíme už na další, v sobotu máme další zápas. Ty zápasy jdou tady hodně rychle po sobě, ale teď dnešním zápasem skončila třetí čtvrtina soutěže. Pořád jste na čele tabulky nebo mezi prvními třemi mužstvy dlouhodobě, tak s tím asi spokojenost. Jo, určitě, ale já si myslím, že na tu tabulku nekoukáme, že prostě jdeme zápas od zápasu a snažíme se v každém zápase hrát tu svoji hru, která nám přináší body a to, jestli jsme nahoře nebo dole, je v podstatě jedno, my se fakt snažíme každý zápas hrát stejně a bojovat. No. Ptal jsem se i trenéra, ptám se i tebe, jestli ta defenzíva vaše nebyla až moc velká v té třetí třetině, jestli to bylo o vás nebo o soupeři. Jo, asi jo, na druhou stranu to jsem se prostě má kvalitní hráče a ten tým mají hodně postavený do ofenzivy, takže dneska to bylo hodně těžký a je to pravda, asi jsme nebránili tak úplně, nebo neměli jsme bránit tolik, protože jsme se zatáhli fakt jako hrozně moc, ale na druhou stranu oni prostě mají kvalitní tým a hráli dobře, ten na konci nás dostali neskutečný tlak a proto říkám, že dneska asi zaslouženě vyhráli. Zdálo se mi trošku, že ta vaše hra dneska nebyla úplně tak přesná, někdy dost nepřesných přihrávek, čím jste si zadělávali dost na problémy. Těžko říct, no. Oni hodně napadali a nám to dělalo strašný problémy do toho jejich napadání a vůbec jsme se nemohli dostat nějak hlavně v druhé třetině z obranného pásma. Vymýšleli jsme úplně zbytečný nahrávky, kdyby jsme to hráli jednodušeji, tak si myslím, že bychom se do toho dostali, ale bohužel dneska to nesedlo, ale to se prostě stane a my už přemýšlíme nad dalším zápasem. Tak jo, já děkuju a přeju hodně štěstí. Díky.